má do holky, tak budu právě. Já se musím něco zeptat. Já přemýšlím, totiž jak pojmenovat ty krásce, co děláte. Já tam vidím Supermana, Holubičku, já to neznám. Řekněte třeba, jak se jmenují ty určitý figury, co tam děláte. Řeknete mi to někdo z vás? Jednak pro zajímavost, třeba diváky by to taky zajímalo. Určitě nejsou tak jakoby znalí v tomhletom jako vy. Tak ta nejmenší bude, ty jsi nejodvážnější. No výborně, tak jo, tak já ti, víš co, já ti dám rovnou mikrofon a ty nám řekneš, co jste tam všechno dělali, jo? Tak fajn, a já půjdu pryč a ty to povíš. Dohodnu to? Dobře. No, to vykáže. Bou, Škorpion a Scale. A Holubička. Děkujeme ještě jednou. A Dragon, já jsem trefil aspoň tu Holubičku, děkuji vám za potlesk. A můžete jít, no. Byli jste úžasní.